Zdar lidí, já vás vítám u svého prvního videa a bude to na Minecraft serveru, který je celkem dobrý. Vítám vás ve svém baráku, no spíš podzemí, tady bydlím s hráčem 888. To je můj bratranec ze Slovenska. A řeknu vám nějaké informace o tomhle serveru. Můžete tady mít čárkafly úplně zadarmo. Teď vám ukážu warp doly. Tenhle server je celkem fajn. Dívejte, sami vidíte, že suroviny jsou tady docela lehce k nalezení. Já osobně, když se tady tak hraju měsíc a docela si to užívám. Je to dobrý server. Admini jsou tu celkem dobří. I když radím vám na warp doly těžte podélně, to znamená po vrstvách takhle. Když budete dělat tyhle díry a uvidí vás nějaký blbec, tak to na vás nažaluje a řekne to adminovi a admin vám dá kick. Já se moc omlouvám, ale mám rýmu, bohužel. No, ne rýmu, ale já mám teď alergii. Nevím, co teď kvete, mohli byste ji poradit. Jestli někdo taky má alergii. V tomhle videu vám předvedu tento server. Ukážu vám tak různé zajímavosti o něm a v popisku videa bude IP, jestli si tu chcete zahrát. Vidíte, tady máte i zadarmo věci, free. *VRP mini PvP. Vidíte, to je mini PvP, je to celkem dobré PvP. Tady byste měli víc, počkej, enchant a věci. Ne, ale tady by někde měly být zadarmo věci. To už ruší. Tak to půjde na čárka PvP. Jo, tak tu jsou věci zadarmo, vidíte. Tady jsou repair, to vám opraví věci, brnění a tak. A já vám osobně doporučuji si sundat před opravou brnění, protože se to potom buguje. Tady vám ukážu čárka VRP XP. Tu máte zadarmo XP, tady chodíte po těch pressure platech. Nevím, proč to neudělali rovnou tak. Teď vám ukážu Warp Enchant. Nebo můžete prostě od Warp XP proletět tady k té důvně. A tady máte Enchant místnost. Tady je taky ta oprava. Vidíte. A tady jsou Warp doly a Warp XP. A nebo napíšete Warp Enchant. Teď vám ukážu spawn. Tak vidíte, vám ukážu, je to celkem pěkný spawn. Mně se osobně celkem líbí. Mají to tady pěkně postavené. Tady je, počkejte, majitel určitě poznám. Asi tohle je majitel, když to mají tak vyznačené. Vidíte? Tady mají takový krásný balón. Fly je tu zadarmo, takže napíšete čárka fly normálně. Tohle osobně nevím, co. Jo, to je ještě příroda a tady už to pokračuje. Tady už se normálně můžete zabydlet, nebo napíšete čárka VRP a tu si vyberete nějaký warp. Jo, i když jsou tu nějací debili, co napsali Cikan a tak, víte. Znáte to, na každém serveru jsou nějací debili, co třeba neumí stavět. Potom vám tu udělám návod na rezidence pro ty, co to neumí. No a ještě vám ukážu svůj dům. No, to je ten sklad, to je tajné. Tu měl být obraz, to se tak zavřou dveře, tam se dá obraz a potom se otevřou a přes to procházíte. To je náš
pevnost, bráchova s bratrancem, tu bydlím s holkou a vrkonula blonde, tady je přesně, tu je. Napíšete, někdy se objeví třeba nechceš být můj kluk, tak řekněte ano, má to určité výhody. Někteří uchylí si to hledají i holky. Tak napíšu. Tak, hrát. A to je všecko z ukázky jenom. Tak zdar, upřímně.